Na trávníku, který po letní rekonstrukci ještě není v ideálním stavu, měli v prvním poločase více ze hry fotbalisté Jablonce, ale Horvát ani Neumann poštulku nepřekonali. První branky nového ligového ročníku se 6110 diváků dočkalo až 4 minuty po změně stran, autorem byl domácí Pěnička. K vyrovnání měli hosté nejblíže až v 88. minutě, hrající v té době bez vyloučeného Drozda, ovšem Hinkovu střelu zastavilo břevno a tak se síť vlnila o minutu později na druhé straně. Výhru 2-0 Jablonce nad Hradcem Králové spečitil střídající Procházka.